Ve studiu Radiožurnálu Sport vítám pana Pavla Provázka a to kondičního trenéra, našeho dvojnásobně zlatého olympionika Lukáše Krpálka. Dobrý den, díky, že jste přišel. Dobrý den, děkuji za pozvání a zdravím posluchače. Je to vaše nejčastější představení, uh, trenér Lukáše Krpálka? No, tím, že nejsem až tak jako rád, když někde vystupuju nebo tohle, tak uh, když se někde objevím, tak vždycky ten ukáže asi to hlavní. Koho dalšího trénujete? Vy jste mi zmínil, že vaše dnešní den, zítřejší den, včerejší den provázely schůzky s různými sportovci, tak kdo všechno je pod vaším vedením? Tak když to vezmu tak jako úplně od začátku, tak takový ten první človíček, s kterým jsem začal trénovat a který to dotáhl hodně daleko, tak je třeba Pěťa Chocová. Vébrová, teďka dvojnásobná mistrina Evropy, medalistka, takže teďka na mateřský, tak zpětilo, plavkyně, stavko, tedy. plavkyně Plavkyně, ano. Mm -hmm. prsažka. takže s tou jsem v kontaktu přes 13 let. Pak je tam samozřejmě juristi, tak je tam Lukáš, spousta dalších kluků, který tam patří, nerad bych na některý ho zapomněl. Martin Macík, dakarista, Eliška Pudivíterová, naše spiračka a ještě určitě nějaký další, který jsem budu vyčítat, že jsem neřekl, ale... Když se vrátím tedy k tomu nejslavnějšímu svěřenci Lukáši Krpálkovi, a tak kde začala vaše spolupráce? Takovou, nešťastnou náhodou. My jsme o sobě věděli, protože... Šťastnou přece. Tak šťastnou. <laughs> tak jak pro koho? <laughs> My jsme... Nebo já jsem párkrát byl vyprávět juristům na Folimance něco o výživě, o doplňcích stravy. A takže jsme se s Lukem viděli, nebo viděli jsme o sobě. Ale ta spolupráce začala, že jeden z mých kolegů mě oslovil, jestli bych si nevzal pod křídlo Michala Horáka, což je náš reprezentant taky v judu, který vlastně před Riem neměl šanci se dostat na olympiádu, protože tu kategorii 100 kg obsazoval Lukáš a Mišova jediná šance byla postoupit do kategorii výš, takže můj cíl nebo naše snažení bylo, aby přibral z těch 100 kg něco navíc a vybojoval si v té kvalifikaci postup do ryha. Takže s Míšou jsme začali nějak spolupracovat, asi po půl roce se ve dveřích objevil Lukáš a říká, že už ho to nebaví, že, že Michal a Radim Knápek, jeho sparring partner, který chodil s Míšou sem, k nám ke mně cvičit, tak, že jsou nějak silný a že by chtěl se přidat k nám. Tak jsme chvilku dělali drahoty a pak jsme ho vzali k sobě. Když mluvíte o té přípravě zápasníka ze 100 kg na vícero, pokud tedy zápasí v kategorii nad 100 kilo, tak oni nesmí vážit pod 100 kilo to teď si myslím, že určitě ne, protože se tam váží Aha. a vždycky je to rozdělený tím vážením den dopředu. Oni mají tu výhodu, Takže mají u být. něj, u Michala byl konkrétně problém, že vážil moc málo. Že byl málo a že, aby se vyrovnal těm těžkým borcům, jako je té, který měl kolem 180 kg, byl jeho soupeř a dal spousta dalších, kteří jsou uh, sice veliký a, a, těžký, ale jsou výborní atleti tak uh, on se jim musel trošičku váhově přiblížit. Takže to byl ten úkol, aby jsme přibrali někde kolem těch 120, 130 kg. A povedlo se to doria. Povedlo se to, bohužel to mělo takovou, takovou, takovou nešťastnou tečku, že posledním závodem o to, o to RIO přišel. Ještě s kolegou z reprezentace, s, s Jarou Ješkem, který, který prostě vybojoval medaily na posledním závodě a tím Míšu předskočil v tom ranku. A, a, takže Michal zůstal tady, ale myslím si, že celkově ukázal Michal, že ještě na to má, aby se prál a zúčastnil se pak ještě nějaký Grand, kde přivez medaily a i na se světa byl devátý, podle mě, takže asi se to podařilo. A Pavle, vy jste součástí týmu Lukáše Krpálka, ale přesto, jak velký rozdíl je mezi jeho trenérem a vámi jako kondičním trenérem? No, tak to je, to je těžká otázka. <laughs> <laughs> Já si myslím, že Petr Lacina s ním je spoustu času a to jak tady na trénincích na judu, tak i na soustředěních a já mám tu svoji pozici, kdy se vidím s Lukem několikrát týdně na těch hraních trénincích, které jsou čistě moje kondiční nebo silový a pak samozřejmě pokud ten trénink nebo to soustředění laděný do kondice, tak absolutně soustřední taky s ním já, takže si takhle dělíme podle toho, kdo co má za úkol, ale asi tu většinu času tráví s ním Petr, co se týká toho juda, je to logicky, ještě judo v jakým způsobem je možný u takhle obrovského chlapa, takovéhle hora masa, budovat tu kondici. Protože já si teda představuju, v mém případě to byl vždycky třeba běh, ale tam musí hrozně trpět kolena a kloubiny u takhle velké váhy. Tak jak Lukáš Krpálek buduje svoji kondici? Myslím tak teďka tu vytrvalost. Teda tu vytrvalost, to jasně roz... <coughs> Pardon. Rozumím. U něj je strašná výhoda toho, že on má k té vytrvalosti prostě předpoklady. Jo? On kdyby nebyl možná špičkový judista, tak by byl vynikající nějaký vytrvalec, protože jeho VO2 max je neskutečně vysoký a přibližuje se vytrvalcům, běžcům na lyžích a na tom on velice dobře umí stavět. A tím, že Lukáš je velice, velice všestraný a není s ním problém, když jdeme na skelpech, jdeme na běžky, strašně rád jezdí na kole a tak ten běh víceméně takový jako potlačený, říkáte to, to úplně správně. No. Při té velikosti a hmotnosti, kterou má, tak by to nebylo úplně to optimální, co by absolvoval. A když jsme zmiňovali, <coughs> že jste i výživový poradce, a zastupujete tedy tuhle funkci i v jeho týmu? Myslím si, že určitě ano. Kdo další tedy v tomhle týmu funguje? Trenér Lukáš jako svěřenec, vy. Kdo je tam ještě další v téhle symbioze? Tak jsou tam určitě fyzioterapeuti, který, který jsou tam k tomu, aby, aby kluci byli prostě po té stránce regenerace a po případě, když něco bolí, aby je rovnali, takže jsou tam holky. Je tam Petr Lacina, který je jako head coach, a pokud, pokud vím, tak to je asi taková uzavřená skupina, že samozřejmě jsou tam ještě kouči Juda, který asi dohlížejí na ty ostatní tréninky, ale je to více do lidí, není to není to jeden člověk. Asi. Když se vrátím ještě na chvilku k té kondici, k té vytrvalosti, tak vy jste zmínil, že Lukáš má skvělé VO2 D Max. Vysvětlíte mi, co to je? Je to vlastně kapacita plic, schopnost přijímat kyslík a využít ho pro tu, pro, tu, pro tu aerobní práci. Takže tímhle se vyznačují opravdu vytrvalci, jako běžci na lyžích. A, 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 je tedy to tedy třeba... genetická věc, nebo je to něco? Myslím smršený? si, že z velké části, nebo aspoň literatura tak o tom mluví, že z velké části je to genetický předpoklad. Samozřejmě se to dá rozvíjet, ale jenom do určitý meze, kde to je prostě právě, jak říkáte, správně geneticky daný a přesto asi vlak nejede. Pavle, asi nejčastěji kladená otázka, ale jak těžké bylo přerodit Lukáše Krpálka z zápasníka do Stakila, do z RIA, z Olympiády v Riu tedy, a na zápasníka nad 100 kilo na Olympiádu v Tokiu? Hmm. Těžké, těžké to určitě bylo. Ono v začátku se nám to zdálo jako velice jednoduchý úkol, protože Lukáš byl zvyklý schazovat do té stovky někde kolem těch 106, do real ze 104 kg, což je takový optimum, aby aby to bez problémů schodil. A ta výkonnost byla prostě plná bez nějakých unavových vedlejších účinků toho schazování, ale potom nabrat a přiblížit se těm těžkým klukům nebo těm soupeřům tak znamenalo se přibližně někde kolem 120-125 kg. No. a tam se ukázalo, že při tom typu, somatotypu, jaký ukáže, jak jsem říkal, že je laděný spíš do toho větrvalce, a tak nabírat nebude až tak jednoduchý a i když se to podařilo nabrat a přišla ta finální příprava, na ty konkrétní závody, na ten vrchol, tak mu se to podařilo potom postupně zase vyschazovat, protože on je v těch randorech, což jsou ty zápasy, které absolvují na týženince, neskutečný dříč a vydrží, dá se říct, dvojnásobek toho, co ostatní a strašně ho to baví, takže se v tom takhle získává tu, tu vytrvalost juristickou a tam si myslím, že vždycky to poctiví, co jsme nadřeli, tak zase vyschazovalo. No. Kde vlastně vznikla tahle myšlenka, že se tedy posune o kategorii výš? Bylo to tím, že třeba mu dělalo takový velký problém schazovat? Myslím si, že to nebylo až takový, že by mu dělalo problém schazovat. Je to nepříjemný, protože člověk musí tomu přizpůsobit ten stravovací režim, ten tréninkový režim jsme to museli dát. Ale bylo to to, že jsme, nebo Lukáš spíš cítil tu, ten, tu šanci, se posunul nám nový výzvy a, a tak se ubral tím letím směrem. No. Já, když jsem sledovala tedy uh, Tokio, jako myslím si, že je skoro každý sportovní fanoušek, um, tak mi přišlo až jako neuvěřitelný, že on s těma svýma 100-120 kilama je schopný přervat chlapa, který má... 180 160 to ne to byl výjimečný ten ten na který měl tolik ale uh, jednak uký měl, v riu, v riu měl těch po 100, ale mm -hmm. v Tokiu měl něco kolem myslím že 114 112 kil Protože ten vrchol byl těch 120, co jsme měli za cíl, ale to se podařilo snad snad jednou akorát v Tokiu na mistrovství světa, kdy měl nějakých 119, a přesto si to předtím vyschazoval na 115, protože se v tom cítil líp uh -huh. než v té velké váze. A zjistilo se, že ta váha není úplně ta dominantní, co rozhoduje o tom, že spíš to bude ta jeho silová vytrvalost, uh -huh. kterou předčí ty svoje soupeře. Uh -huh. Ale většina těch jeho soupeřů se pohybují od 130 do 150 kg, což je stejně neuvěřitelně moc. A no. Jsou to silový typy, který mají neskutečnou dominanci právě třeba v těch prvních dvou minutách, kdy se ho snaží přetlačit a, jak říkají juristi, umačkat, dokud to jde, protože pak už to nejde. Takže Lukáš je takový vytrvalec. Takový silový vytrvalec. Jo, u mě je to krásně vidět v tom tréninku, že co tam má ty sparingy, když trénujeme, tak on se rozjíždí v té čtvrté, páté sérii, kdy ta jeho síla roste, když to jim ta síla padá. Takže to je přesně vidět ten typ svalových vláken, že má naprosto odlišný a, a on zrůstá s tím časem a s tou hmotností. Doporučujete mu v téhle kategorii zůstat anebo se vrátit pod 100? Bavíme se o tom, <laughs> bavíme se o tom a nedoporučuji vůbec nic. Je to, je to na něm, aby se našel tu správnou výzvu, co ho bude bavit, protože to si myslím, že je nejdůležitější, aby to měl v hlavě srovnaný, co chce, jak chce. Jeho poslední takový vtipný ten byl, že půjde do stovky i v plusce a uvidí se, že se to tak rozhodne, ale to berte s když jsme se bavili o tom, jak zůstat v té kategorii pod 100, tak já osobně mám tedy zkušenost z Londýna, z Olympiády. A kdy kluci judisti začali několik dní před závodem, zápasem tedy, schazovat. A bylo to hrozný období několika dnů, kdy běhali v neoprénech, v takových ještě dalších bundách, všude to někde rozvíášeli, smrdilo to po celém domě upřímně. Byli hrozně spruzelí, nešťastní, ale dali to. Ale jaký vy máte na to, jako vyživový poradce, názor na tohleto agresivní schazování třeba den do závodu, dva dny, tři dny? Ten negativní, protože, jak jsem už popisoval, on byl zvyklý schazovat ze 108, 106 kg, ale do toho já jsem se ho snažil stáhnout víc, nebo jsme si to spoustukrát vysvětlovali a zkoušeli, aby si uvědomil, že každý to kg navíc, který schazuje takhle těsně dopředu, tak ho připravuje o to, co poctivě natrénoval, že? No a tam, tam se nám to nějak podařilo a, a pochopil on, že prostě tudy asi vede ta cesta, jo. A takhle se snažím vlastně to dělat i s klukama, který jsou v těch váhovkách a musíme schazovat, že daleko lepší tomu dát čas dopředu víc a nenechávat to na poslední dva, tři dny. E, ono je to jenom hra s vodou, ale neskutečně obtěžující a zatěžující ten, ten organismus a e, podle mě to hodně snižuje tu výkonnost, kterou, kterou, si tam připravili a pak se oni připravili v tom závěru. Že? Mě e, hodně zaujal váš projekt Sportovní dítě. Co byste mi o něm řekl? Jak byste nám ho vlastně představil? No je to taková nešťastná náhoda opět. Ale <laughs> opět zvuk... šťastná. Opět <laughs> šťastná. V závěru se ukázal jako šťastná. Vzniklo to díky tomu, že můj syn v současné době 30 letý, tak začínal s hokejem, který hraje na nějaký úrovni ještě dnes a já jsem vždycky byl proti tomu, aby prostě dělal pouze jeden sport, takže chodili na judo, snažil jsem se, aby ležoval, aby prostě toho uměl co nejvíce. a tím sportem se bavil proto jsem začal dělat soustředění pro ten jejich tým, pro tu jejich sportovní třídu. Moc se to nesklízelo s ohlasem u těch trenérů specialistů, ale tak nějak jsem si prosadil svoje. A oni se začali zajímat rodiče, proč ty děti se mnou, nebo ty kluci se mnou chtějí na ty hory jezdit a na ty soustřední, na tu šumavu v a, a, pak se přidali ty rodiče ještě se sourozencema. A najednou jsem zjistil, že kolem mě spousta lidí, kteří chtějí, aby ty děti se nějak hýbaly, dělali tu šestranost, nejenom ten konkrétní sport, který si vybrali. A takhle to vlastně vzniklo. Pak jsem potkal kolegyni e, Jitku Bejdákovou, s kterou to děláme dnes, která cvičila zase maminky s dětma, s miminkama a ty jí a co s nima dál. No a tak jsme ty dvě skupiny spojili a ona to nazvala sportovní dítě.cz. To běží dodnes, nabírá to rozměru takových, že v létě děláme gymnastiku, judo, lezení, kola. Letos jsme zkoušeli spírání tam, aby se děti vyzkoušeli s dřevinou tyčí, aby se naučili ty základní pohybové vzorce. Takže toho spousta v zimě. Běžky, skelpy, Sjezdovky, Bruslení. Takže to tak, aby ty děti načichli ke všemu a potom v určitým věku si vybrali, co je bude bavit. Takže to je taková moje představa, že ta všestranost u těch dětí by měla být. Aspoň. A jak se k vám děti dostanou? Jak se do těchle... Jsou to tedy kempy převážně? Jsou to převážně kempy. Jsou to kempy, sice jsme zaregistrovaný asi rok teď jako oddíl, protože ty, kteří už od nás odrůstají a chtějí soutěžit, tak jsme jim to chtěli umožnit pod tou, pod tou značkou sportovního dítěte. A je to na doporučení. Prostě jenom lidi, kteří absolvují, přivedou další rodinu a další rodinu. Ty děti, jak se na nás zvyknou, už pak jezdí sami. E, asi šestou sezonu děláme dokonce takový nestandardní věc, je to flotilová plavba, kdy ty děti vezem na plachetnicích a učíme je plavat, potápět, slaňovat sútesu a takže to je takový, čím se A to možná tedy všem. asi neděláte v Česku, ne? To jezdíme v <laughs> to jezdíme v <laughs> no na nějakém rybníku by to určitě šlo, ale musíme vybrat ten správný rybník. <laughs> Když zmiňujete všechny tyto sporty, ale zároveň a mluvíte i o dětech předškolního věku, tak v jaký věkových hranicích se pohybujeme u sportovního dítěte? Od tří let? Od tří, let. od tří let, kdy prostě oni se s náma, že by cíleně sportovali, ale nasávají tu atmosféru těch starších sourozenců třeba a vidějí, co dělají, jak dělají. Oni se rádi ty mladší dorovnávají těm starším, takže to je velký pro ně plus a jsou hodně šikovní a končíme někdy kolem toho 14. a 15. roku, kdy už oni sami vidějí, který sport by chtěli a přecházejí do těch spe specializovaných oddílů a, a věnují se tam tomu sportu. Když tedy zmiňujete tu důležitost té všestranosti v útlém věku, tak od jakého věku byste tedy doporučil specializaci? To budu asi proti všem teďkom, ale já bych byl rád, aby aby ty děti prostě do 12 let dělali 2-3 sporty. Když školím trenéry z ostatních odvětví, tak oni jsou spíš orientovaní, že konkrétně třeba s hokejem nebo uh, zřejmě u vás v tenisu je ta hmm. specializace častější a, a je potřeba, nemám vůbec nic proti tomu, ale strašně bych rád, aby ty soustřední byly prostě takové jako všestranější. Určitě každý z nás máme kus pravdy, ale já když to vezmu zpětně z těch let, co, co tady jsem a pozoruju ty sportovce, tak topka těch našich, na který jsme pišní a který vozejí ty medaile, tak už vždycky byli všestraný v tom sportu a vidím to hmm. i na Lukášovi, vidím to na ostatních, že opravdu se umí postavit ke každému tom sportovnímu odvětví a dajím to. Pavle, zmínil jste, že pracujete například i s Martinem Macíkem pilotem kamionu a účastníkem Rally Dakar. A tak já jako like <laughs> bych nevěřila, že pilot kamionu a je nutně nějak speciálně kondičně připraven. Dovedu si představit, že tedy uh, musí ale jako být, že? Aby ho pře přeci jako třeba něco nebolelo. Tak jak probíhá příprava pilota kamionu? Pro mě to bylo taky velký překvapení, když poprvé ke mě přišel a říkal, že bych chtěl začít trénovat, ale velice rychle mě vyvěc omilu, když mě svezl poprvé v tom kamionu a v tom terénu a E, při tom množství ran, úderů a e, různých pohybů, které jsou nestandardní, ať jste velice dobře e, připoutaná k té sedačce e, pohybu hlavy, kde máte helmu, tak to tělo by mělo být neskutečně dobře připravené, aby se předešlo něčemu, do momentu, kdy je perfektní auto, perfektně jedete a pak vám odejde krční páter z nějakého pohybu nebo vás bolí zápěstí, že nemůžete řadit. Teď už teda neřadí, už má automat, ale ta připravenost, to je jedna ta část, kdy je potřeba, aby ty svalíky a celý ten pohybový aparát byl stoprocentně naladěný. Druhá věc je, že u toho kamionu, když potom se měl možnost si zkusit nazvednout to kolo, tu rezervu, když ji vyměňují, jsou v té pouští odkázaní sami na sebe, tak to taky není lehká disciplína musí to proběhnout nějakým časovým limitu, anebo jde vždycky o čas v těchto sportech, takže tam si myslím, že je další prostor, kdy jim tahle kondice nebo ta zdatnost, ta síla jim pomáhá, aby, aby to dotáhli co nejvyšší. Dá se to tedy porovnat s řidiči Formule 1? Myslím si, že ta náročnost a to přetížení těch XG, který tam probíhá, myslím si, že byste to krásně dohledat, kolik tam je, stoprocentně ano. Já se tedy o Rally Dakar až tolik v životě nezajímala, ale dokument o Formule 1 jsem viděla a tam mě zaujalo, že právě, jak jste zmiňoval, že oni hrozně pracují na svalech krční páteře. Hmm. Proč? Je to daný tím, že jakýkoliv pohyb, vlastně to tělo je upoutaný, ruce se drží toho volantu a ta hlava je jediná uvolněná a právě ty odstředivé síly při těch zatáčkách, třeba u té Formule 1, tady plus ještě ty skoky z těch dun a ty nerovnosti v tom terénu, tak působí neuvěřitelnou silou při každém nárazu nebo do skoku, takže tam ta krční páteř je extrémně zatěžovaná. Když porovnáme vaše svěřence od judistů, plavkyně po řidiče kamionu, a tak je to velmi rozmanitá v práce. A nebojíte se tedy žádného sportu? Odmítl byste nějaký? Snažím se, snažím se vyzkoušet všechno, co mi přijde takhle do cesty. Ale netuším, čeho bych se Potápení bych... Se. Potápění, jste... potápění se bojím, nebo snažím se dělat takový to nanádechový, ale vůbec mi to nejde, mám nějaký velký respekt z té vody. Už jste měl někdy v rukou tenistu jako svěřence? Tenistu jsem ještě neměl. Můj bratr něco hrál v Ostravě spoustu let, ale nikdy jsem se mu jako kondičně, kondičně nevěnoval. Myslím si, že pokud ten kondiční trenér si napozoruje ten sport toho a hlavně si musí načíst toho svěřence, jak chodí, jak se pohybuje, který ty části přetěžuje, tak, tak se dá asi, asi naučit, naučit se to, ale je to vždycky spousta času a, a chuť to prostě dělat. No. Mě, by, mě, by, zajímala vaše zkušenost teď už bohužel z posledních dvou let, a kdy se celkově ta sportovní příprava u mládeže prakticky zastavila, a spoustu dětí buď přestalo sportovat, nebo ten sport měli krajně omezen. A jaký na to máte vy názor a jakou máte teďka po těch dvou letech zkušenost s dětmi? Tady asi tady můžu říct zase konkrétně s tým praxe. Já takhle nějak asi spíš vždycky lepší, když mluvím z toho, co jsem zažil. Měl jsem to štěstí, teď štěstí, že jsem ty děti, s kterými pracujeme, tak jsem pozoroval a měřil se mě, zjišťovali jsme jejich skladbu těla před covidem, po covidu a ty data jsme nějak dávali dohromady, potom se poskytl i Šárce Kašpárkový pro olympijský výbor do nějaký knihy, aby se vidělo, jakým způsobem to funguje a naprosto čistě ukazovalo, jak ty pauzy od toho pohybu těm dětem chyběly a nakolik přibírali na té tukové složce. Bylo to vidět i prostě na té chuti znovu začít sportovat, jak těžce hledali cestu ty děti zpátky. A to mluvím teď o těch, kteří opravdu na ten sport jsou zvyklí pravidelně a už mají nějaký jasně daný pravidla, mají vztah k tomu sportu, tak to bylo takový jako těžký, hodně těžký v období a myslím si, že žádnému z těch dětí to neprospělo. Myslím si, že kdyby se jim dal určitý prostor v přírodě, kdekoliv jinde, tak by to bylo daleko lepší a ta jejich imunita, ta přirozená obranná schopnost by byla daleko vyšší. Dokážu si představit, že spousta z rodičů ten strach z té nemoci mělo a s určitými uh, opatřeními souhlasili. Uh, i já třeba mezi ně trochu patřím a uh, v rámci možností. Nicméně ten sport jsem vyhledávala venku, v přírodě. Uh, pokračovali jste třeba vy uh, vlastně v rámci sportovního dítěte v té době, třeba právě v těch venkovních aktivitách? Uh, můžu jenom souhlasit. Uh, já jsem už vždycky díky sportu byl vedený k tomu, že jsou nějaký pravidla a těch bychom se měli držet, takže pokud se něco nastavilo, nikdo z nás nesnižoval prostě nebezpečnost té choroby, a, ale prostě cítil jsem to tak, že je tu skupina lidí, kterým to víc uškodí, že se nebudou pohybovat. Přesto jsme ty aktivity s dětmi úplně, úplně zastavili a respektovali jsme to, co se po nás chtělo, ale to je tak jako můj osobní ten. Říkám, určitě jsme měli chránit nějakou skupinu lidí, který, který byli byli k tomuhle náchylní, ale zrovna když to vezmu zpět, tak spousta těch dětí, rodičů z těch aktivních si tím prošli a nechci to zlehčovat, nějak ten průběh měli lehčí, můžeme si udělat obraz. Nikdo nám nikdy neřekl čísla, kolik aktivních sportovců, jak na tom bylo. Spousta těch mých svěřenců si tím taky prošla a prostě respektovali jsme to, Ty, jsme takhle naučení. Blíží se zimní období a lidé se opět bojí nástupu ať už covidu, tak ale i jiných nemocí spojených se slabou imunitou. Tak co byste jim jako výživový poradce doporučil? Já vím, že hodně často mluvíte třeba o vitamínu D, o tužování se. Tak co mě konkrétně byste třeba doporučil? Uh... Já přesně vím, kam narážíte, ale moje, moje doporučení je vždycky, je, budu se lišit od většiny svých kolegů výživových poradců, protože výživa teď vládne světu. Všichni o tom píší, všichni to řeší, říká se, kolik procent z výkonu a, a našeho zdraví to dělá. Určitě spoustu procent to dělá, ale naší populaci bohužel chybí ten pohyb. Já si myslím, že my jsme nedotrénovaní a to, že jsme tak oslabení, je tím, že se nepohybujeme. My jsme byli od přírody stvoření k tomu, aby jsme se pohybovali. Děti by se měly pohybovat v řádu osmi hodin denně. My jim to nedovolujeme. My jim dovolíme dvě hodiny tělocviku týdně ve škole potom si usnadníme ten život tím, že jim půjčíme nějaký tablet, aby jsme mohli pracovat a, a vydělávat peníze. Takže u mě, u mě ta cesta, ty odpovědi budou vždycky směřovat k tomu, že bychom se měli pohybovat, více hýbat. Hodina denně je za mě málo a tam bychom měli směřovat ty svoje schopnosti a tam ta obrany schopnost bude. Spousta vitaminů a všech minerálů najdeme v běžné stravě. Myslím si, že výběr a kvalita dneska jde u nás v republice hodně nahoru. A ač vyrábím sportovní výživu, budu mluvit proti sobě. potřebují to ty vrcholoví sportovci pouze v momentu, kdy jdou na tu hranu v té v špičkový formě. Ale ne běžný smrtelník, který to dokáže dojít z té běžné stravy, když bude chtít. Děkuji vám moc za a, takhle krásný a, a řekla bych střízlivý názor. <laughs> a, já se dál budu pohybovat mých 8 hodin denně. <laughs> děkuji moc, že jste dnes dorazil do radiožurnálu Sport. Já děkuji moc za pozvání. Od mikrofonu se loučí Andrea Sestina Hlaváčková.